152mm kanónová houfnice se začala vyrábět v tehdejším Československu v roce 1977. Dostala jméno Dana jako zkratka pro dělo automobilní nabíjené automaticky. Kanóny, které můžeme vidět především třeba u tanků, slouží pro přímou střelbu, to znamená na pozorovatelné cíle. A houfnice oproti tomu slouží pro nepřímou střelbu na větší vzdálenosti. A právě Dana je schopná obojího, jak přímé střelby, tak nepřímé střelby. V našem případě to může být 18,5 km se střelou tříštivotrhavou a až 20 km se střelou tříštivotrhavou dálkovou. Plný palebný průměr děla je 60 kusů munice. Od toho se odvíjí i váha samotného děla, kdy vlastně bez munice dělo váží 26 tun. S plným palebným průměrem, což je těch 60 kusů, váží 29 tun. Dělo dokáže střílet 4 rány za minutu při nabíjení automaticky a 2 rány za minutu při nabíjení ručně. Dělo máme vlastně rozdělené na takové dvě hlavní části, což je samotný podvozek, který slouží k přepravě té houfnice, proto se ji také říká samohybná. A potom druhá část je samotná věž nebo nástavba. Dana používá dělenou munici, což znamená, že máme zvlášť střely a zvlášť nábojky, takže při nabíjecím procesu se vlastně nabije nejdřív střela a hned za ní samotná nábojka. Když dojde k výstřelu, tak po vystřelení vlastně vypadne ven nábojnice, která je pomocí dopravníku nábojnic dopravená na motorovou část. Zvenku je to mnohem větší rána než uvnitř, protože tam jsme oproti tomu dobře chráněni, včetně našeho sluchu. Používáme dělostřelecké kukly. Ohledně vnitřních prostor děla, tak toho prostoru tam opravdu moc není. Tudíž si tam každý voják musí najít nějaký ten kousek svého komfortu a všechno si tam přizpůsobit. Když čekáme na palebný úkol, který může přijít vlastně v jakémkoliv časovém rozmezí, tak musíme být vždycky připraveni ten palebný úkol v danou chvíli splnit. To znamená, že my nevíme, jestli ten úkol přijde za hodinu, za dvě, za pět hodin. Tudíž po celou dobu musíme být v technice a čekat, až přijde naše chvíle. Můžeme tam strávit klidně časové rozmezí několika hodin. Jsme schopni vystřelit do 30 vteřin. Osádku děla tvoří 5 členů. Je to řidič a velitel děla, kteří se nacházejí v přední části. A nahoře ve věžové nástavbě sedí časovač děla, operátor, nebo také řečeno nabíječ a měřič děla. Časovač děla je člen obsluhy, který má na starost časování granátů, to znamená, že nastavuje účinky samotného granátu při dopadu v cíli a dále ještě mezi jeho povinnosti patří obsluha protiletadlového kulometu. Obsluha děla je specifická záležitost. Když to řeknu hodně s nadsázkou, není to jenom o tom někam přijet a vystřelit přes kopec. Obsluha musí umět každou danou pozici v té dělové nástavbě, tudíž když prochází různými kurzy, tak se musí učit o jednotlivých funkcích a pozicích kvůli tomu, že v dělové nástavbě funguje zastupitelnost. A tak každý voják i přesto, že je zasazen na danou pozici, musí znát i pozice ostatní. Tím pádem časovač děla zvládá funkci nabíječe i měřiče, oproti tomu zase měřič zvládá funkci nabíječe i časovače. Já jako velitel děla zodpovídám za činnost celé obsluhy, zodpovídám za plnění jejich úkolů, zodpovídám také za technický stav celého děla a plním úkoly velitele palebné baterie a velitele palebné čety. Dělostřelectvo pořád hraje významnou roli na současném bojišti. Musíme používat hlavu při naší práci a kdo by si nechtěl vystřelit s největší ráže v naší armádě.